dnes 9. ledna proběhla tady u nás v Řeznici již po čtvrtý zimní soutěž pro mladé hasiče. Tato soutěž byla rozdělena do třech kategorií, a to přípravka, mladší žáci a starší žáci. Všechny děti závodily v 8 disciplínách. Jako první disciplínu měli uzlovou štafetu, kde vlastně každý vázal u vás na proudnici plus uzel, který si vylosoval. Další disciplína byly technické prostředky, kde si děti vylosovali kartičky a přikládali je k věcným prostředkům, který tam měli připravený. Pak následovala třetí disciplína, kde děti určovali hasicí prostředky, to znamená, byli rozděleni do 5 kategorií a přikládali správný hasiva k těm kategoriím. Šestá a sedmá byla optické signály a topografie, kde pomocí rukou ukazovali optické signály, pozor, vodu vpřed a tak dále. A poté topografie, kde si vylosovali mladší 4 kartičky s topografickýma značkama a zorientovali mapu pomocí buzoly. Starší měli 8 kartiček a určovali azimut pomocí buzoly. Měli k dispozici 3 body, které si mohli vybrat. Dále následovalo hadicové kolo, kde vlastně spojoval rozpojou hadice. Poté motání hadic, tam vlastně jsou 2 hadice, kde jeden rozvine, rozmotá, druhý se svine a stočí. No a jako poslední následovala pořadová příprava. Náročnost té soutěže, vzhledem k tomu, že už to děláme po čtvrtý, tak už víme co a jak. Mám tady kolem sebe partu hasičů, který mi pomáhají každoročně. Tato soutěž se uspořádá taky hlavně za pomoci města Březnice, které nám vychází hodně vstříc. No, závěrem chtěl poděkovat všem členům, kteří mi tady s tou soutěží pomáhali. Pomáhali už mi po čtvrtý vlastně. A poděkovat zástupcům města Březnice, že se sem dneska dostavili. Vzhledem k tomu, že máme i začátek roku, tak bych chtěl popřát všem hasičům, hasičkám a nejen jim vše nejlepší do toho nového roku, hodně zdraví a štěstí, a bychom se tady za rok zase všichni ve zdraví sešli. Takže soutěže se zúčastnilo celkem 20 dětských družstev ve třech kategoriích. Byly to kategorie přípravka, mladší žáci a starší žáci. V kategorii přípravka se zúčastnili 2 družstva z Rožmitálu pod Třemšínem, které teda obsadili první a druhé místo. V kategorii mladší žáci se zúčastnilo 6 družstev, s tím, že na prvním místě skončil Starý Rožmitál, na druhém místě Počepice a na třetím Březové hory. A v kategorii starší žáci se zúčastnilo 12 družstev. Na prvním místě skončilo družstvo ze Suchodola, na druhém družstvo z Počepic a na třetím z Bolstic. Březnice dala dohromady 3 družstva v kategorii starší žáci, kteří skončili na 12., 8. a 4. místě. Tak nejtěžší pro mě bylo asi štafeta, kdy se muselo motat, a nejlepší pro nás byla, myslím si, že pořadová příprava, kterou umíme velmi dobře. Tak já si taky myslím, že byla nejtěžší asi štafeta, protože se musela motat a tak celkově. My jsme to měli co nejrychlejší a nejlehčí, tak asi nevím. Tak uzle máme už docela jako zmáknutý, tak dobrý. Tak pro mě byla taky nejtěžší ta štafeta a nejlehčí pro mě bylo určování značek. Tak pro mě bylo nejtěžší asi určování azimutu. A jinak myslím, že se to všechno dalo dobře. Nejtěžší tady asi byly ta buzola a nejlehčí tady byly ty provazy. A nečekal jsem třetí místo. Tak u mě byly nejtěžší asi ty hadice a nejlehčí taky ty provazy a nečekal jsem, že budeme třetí. Já jsem teda nečekal, že budeme zrovna třetí, ale nejhůř mi tady šly provazy, ale a nejlíp mi šly asi ty
tady do toho doplňování prostředku, nebo jak se tomu. Já jsem nečekala, že budeme třetí a nejhůř mi šly uzle a nejlíp hasební látky.